7 cm, 57 kg, 24 let, nastupuje Zaragnáček Ostrava a dnes je to jeho premiéra. Daniel Švec, Modrý rok! Červený roh, 169 cm, 57 kg, 17 let, za CSC Karviná a Český Těšín. Jeho bilance zatím 0-1. Tomáš Viller, Červený roh. Pravidla MMA, 3x3 minuty, váha do 57 kg. Sledujeme další zápas, tentokrát podle pravidel MMA. Zaragnáč Jim Ostrava v modrém rohu se představil Daniel Švec a jeho soupeřem za CSC Karviná Český Těšín Tomáš Viller. Zase jedna z těch začínajících hvězd, které můžeme vidět, a věříme, že jsou kluci, kteří opravdu chtějí nahoru, takže o nich určitě ještě hodně uslyšíme. Ano, Tomáš už má na svém kontě jeden zápas, ale ten pro něj neskončil dobře, takže bilance 0-1, v podstatě začínají oba dva jakoby od nuly. I když každá zkušenost dobrá, samozřejmě i ta porážková posunuje borce vpřed. Rozhodně ono, hlavně je třeba si pořádně vyzápasit a využít možnosti zápasit na takových gala večerech, je pro ty kluky to nejlepší, co může být. Tady vidíme první pokus od takedown a hned úspěšný. Nemýlím, tak kluci z Karviné trénují taky z Grisi Boha Draculino, že tam ta práce na zemi je daleko zajímavější. Tomáš Viller se snaží pracovat z gardu. A Daniel Švec si ho zatím docela dobře drží a kontroluje ze spodu. Samozřejmě velká výhoda u těch amatérských zápasů je, že tam nejsou povoleny lokty. Velká výhoda, myslím, samozřejmě pro borce, který je v tuto chvíli ve spod. Protože právě lokty jsou ty údery, které nejčastěji na tu krátkou vzdálenost procházejí. Tomáš se snaží uvolnit své ruce. Ale Daniel opravdu dobře kontroluje, dobře ho zamyká. Má dobrou kontrolu, ty údery celkem slušně kryje, chrání se dobře, takže spousta toho jde právě spíše do krytu a jen to tak učiní. Tak v tuto chvíli Vašek Přibyl zápas vrací do postoje. Máme ukončené první kolo třetího duelu dnešního gala večeru, ve kterém proti sobě bojují podle pravidel MMA Tomáš Vilhert z CSC Karviná a Český Těšín a proti němu Daniel Švec, Ragnar Jim Ostrava. Většinou ještě prozrazují něco málo ze soukromí obou borců, ale podle toho, co napsali do dotazníku, bohužel Tomáš Viller o sobě nenapsal nic. A Daniel Švec napsal, jsem ve skvělé formě, tak uvidíme, jestli to prokáže. První kolo bylo v docela slušném tempu, tak uvidíme, co přebude v tom kole druhém, případně třetím. A
sledujeme duel Tomáš Vilhert. Vilhert, to má správně. Vrzi Daniel Švec, MMA 3x3 minuty. Vstupujeme do druhého kola. 57 kg. Jsme viděli úspěšný takedown a přenesení zápasu na zem, ale v tom druhém kole zatím tedy oba borci drží ten postoj. Duely, které jsme viděli, tak byly právě více v postoji než na zemi. Je to trend moderního MMA, můžeme to říci. UFC se za to vypisují speciální prémie. No, přeci jenom ty zápasy na zemi nebývají často až tak atraktivní. Takže většina zápasů teď právě je v postoji a ten postoj je opravdu zajímavější. Už jenom na ty přestřelky, ke kterým velmi často dochází. Nebo také můžou končit postoj jako předchozí zápas takovým tvrdým knockoutem. To bylo sice podle pravidel K1, ale může to přijít. Ale bavíme se o stand-upu. Samozřejmě. Naopak tady je to ještě pravděpodobnější, protože mají kluci menší rukavice, takže ten kryt je daleko, daleko lehčí. Člověk se nemůže za ty rukavice tolik schovat. Pěkný low kick. Další. Tam prochází opravdu spousta tvrdých low kicků. Proč to mění, když to funguje? Borci mají svoji velkou fanouškovskou základnu, že tady krásně hučí, nevím, jestli vy diváci to právě teď slyšíte, ale tady to opravdu hučí. No je vidět, že Tomáš se zaměřil na tu přední nohu Daniela Švece. A pozor, máme tady další pokus o takedown, je to opět úspěšný. Špatně chycená gilotina, takže Tomáš se z toho vytáhl. Tam je to dobře zablokováno. No, Dan opět skvěle zamkl ty ruce, kontroluje. Tomáš se snaží pracovat i hlavou, ale to asi není úplně příjemné, tady tyhle ty pohyby. Máme tady. Vaše křivel to opět staví tedy zpátky. Pár vteřin do konce a je tady konec druhého kola. Takže půjdeme ještě do kola třetího. Pro nově příchozí diváky právě sledujeme duel podle pravidel MMA Tomáš Vilhert versus Daniel Švec. Jdeme do třetího kola, ve kterém vidíme mladé bojovníky ve váze do 57 kg, Tomáš Vilhert, CSC Karviná a Daniel Švec, Ragnar Jim Ostrava. Začíná být cítit ty low kicky.
střídá. Takže je jasné, že ta noha už není úplně tak, jak by si přál, aby byla. Pěkné koleno. Ale ta samotná obrana jenom se bude zápasníkovi hodně sil. Dost přesných úderů na tvář. A je to tady ukončeno třetí kolo a my si samozřejmě počkáme na výsledek od rozhodčích. Vítězem může být jen jeden. Takže počkáme na výsledek rozhodčích. Duel rozhodoval Václav Přibyl, který je legendou českého MMA. Tomáš Willert, CC Karviná a Český Těšín.